Takže čau lidi, vás vítám u dalšího let's play ze hry Shake Fidget, je to třetí let's play. Tak a my se teda už vrhneme na to, začínáme jako obvykle z osmičky a z Lukase Polaka, je to level 81 už. Podzemko už jsem zkoušel jedno, ale můžeme zkusit ještě. Takže dobrý. No, škoda. No, ještě jednou. Taky škoda. Máme si arenku proti Feelings. Je to level 90, což nedám. Možná, pokud jo, tak... Jo, dal jsem ho. To bylo jenom tak, jo. Je hobbičkový event, tak jak jste si mohli všimnout. Takže já pojedu na co nejkratší questy, ať mám co nejvíce hobbiček. Tak. A přesuneme se na S8, kde máme John Mr. Fredo. Už je to skoro level 151. A nemáme tu Elíky, teda Elík jeden. Ne! Hej, tak to si děláš srandu. To byl ještě jeden. Na inteligenci nepotřebuju. Ještě naštěstí tam bylo. Nice. Tak takhle by to mělo být každý den. Kdo souhlasí, like. Když se sundám, tak mám... Já to koupím, to už. Takže teď se vrhneme na bažného draka, jo, draka, to nedám, vadí arenu proti Baron Raz. Tak pojď. A kritik? No, škoda, no, nevadí. Tak a předám se na S22, kde máme uštoraje z cechu Anbu, kde se teďka nic neděje. Věci tady nejsou žádný, Elíky to taky ne, ani nic dobrého. Mám tu jeden okřídlák v zásobě, který používat nebudu zatím. Na lepší časy ho, když tak použiju. Tak zkusíme koho. Jo, tady jsem už dal toho. Válečníka a počkej, já se musím ještě podívat na... Tady toto. Tady Survival Pitch 62. 60. 56. Jo, takže Sukubuse černých světel bych ještě měl dát. Tak pojď. Je to obratnost. Takže to bych měl dát. No, tak ještě jeden. A teď už to, pojď dám to. No, škoda. No, nevadí. Dáme si arenu proti Grill 007. To jsme vyhráli. To je zase nejkratší quest. Toto. Tak přesuneme se na S21, kde máme plusku z cechu Killers. Už je nový cech. Kdybyste se náhodou ptali. Toto. No, velký na obratnost, to zrovna nepotřebuju. Nemám Elíky, takže zřejmě nikoho nedám. Nice, kritik. No, škoda. Nic, arena proti Max 0Z. To jsme nedali, nevadí. Optimizaci, bylo by si lepší toto.
Dáme si toto. Tak, předposlední svět S2 a Vertisas z cechu Coca-Cola Team. Tak, protočíme Alina, výdrž to mám, ale koupím ho. Tak nemám hledáky, takže to už nebudu ani překlikávat. Větrný elementál. Ale to je nic. Arena proti Štěpán 0071. A já pěk zbraň. Tak jsem to nedal. No, nic nevadí. Tak, tady. A vrhneme se na poslední svět, a to je S15. Teďka se vidím, kde máme Dartrix 1, 2, 3 střechu N players a je to 19. Tak, kdyby někdo šel do cechu, tak může. Stačí napsat do cechu. Takže smrtka, pojď, já tu smrtku zabiju. Jo, tak nesnáším. Ne, to by nesmělo dát kritik. Už ho dal. Nic arena proti mental 0-1, nevím, prostě taký jména, prosím vás, nedávajte si taký jména blbý. To je fakt jako, to zní jako kdybyste byli i v dopravdickém životě mentálové. Mentálové. Tak, dáme si hospodu. Tak a teda já se s váma loučím. Ještě můžeme zkusit jenom tak z prdele, víš. Ať vidíte, kolik nechávám té věži. Maga nechám. Má tu epic zbraň. Teda pokud jste to viděli, tak jsem... Ne, vlastně byste to neviděli. Má epic zbraň a ještě epic pásek. Tak. 14 mega, ubere kudníku 2 mega ubrala, což je slušný. A já jsem ubrala taky do 2 mega. Tak a to dám komu? Toto ne... Toto... 300... Toto vyhodím. To už je mi k ničemu. Tak. Ještě jednu hospodu. To dáme toto. Takže, promiňte, ale tady fakt musím jednou klikat ještě. Tak, a já se s vámi loučím u dalšího videa. Pokud chcete další, dejte like a odběr. Můžete ho sdílet na Facebooku nebo nevím kde, je mi to úplně šmáč. Tak a já se s vámi loučím u toho videa. Takže čus.